krásné pestrobarevné plakáty všude možně po Karlových Varech a okolí jasně naznačily, že je tu další ročník tradičního karlovarského folklorního festivalu, tedy přehlídky, která začala celkem skromně, nenápadně někdy v polovině 90. let. A do dnešních dní se stačila stát jednou z nejvýznamnějších společenských akcí v regionu. Pestré barvy rozhodně nezůstanou jen na plakátech, jejich rozmanitost to bude patrná také na krojích domácích i zahraničních souborů a že jich do Karlových Varů a okolí zase dorazilo požehnaně. V 2012 jsme měli v Karlových Varech opět možnost vychutnat si mezinárodní folklorní lázeň, tedy už 17. ročník Karlovarského folklorního festivalu. Letos se Karlovarákům přijelo předvést symbolických 17 souborů, a to z dalekých Cookových ostrovů, Nového Zélandu, Rumunska, Slovenska, z mnoha regionů České republiky a navíc i národnostní menšiny, které v České republice také žijí. Největší folklorní svátek v karlovarském regionu, oceněný například titulem Kulturní událost Karlovarského kraje za rok 2010, je členem prestižní mezinárodní organizace IOFAUL. Založili ji manželé Eva a Lubor Hankovi v roce 1996 a od té doby se z docela malé akce stala uznávaná mezinárodní událost. Své existence hostil festival soubory z Afriky, Ameriky, Asie, Evropy, Austrálie a Oceánie a z většiny evropských zemí. Pořadatelé festivalu, Karlovarský soubor písní a tanců Dileň, přicházejí rok od roku s dalšími a dalšími novými festivalovými pořady. Dnes již je díky nim festival možné vidět na více než 20 scénách v celém Karlovarském kraji. Folklorní soubor Dileň, který zpracovává jedinečné tradice Podkrušnohoří a širšího Karlovarska, je veden právě manželi Hankovými a je tvořen neuvěřitelnými 113 členy, rozdělených do 5 složek. Mezi tanečníky a muzikanty jsou děti od 3 let až po členy archivní složky, z nichž nejstaršímu je dnes 60 let. Na organizaci festivalu se všichni podílejí zcela dobrovolně, prací ve svém volném čase. Zdravé jádro celé organizace navíc tvoří mladí studenti nebo čerství absolventi škol, kteří se s nadšením ujali většiny zodpovědných funkcí. Stojíš na pěkným mršíčku, vycházejí pany z tebe, vycházejí pany z tebe jako andělové z tebe. Jako andělové z tebe. Pořadatelé v čele s ředitelem festivalu Luborem Hankou si každý rok dávají záležet, aby si na festivalu našel své uplatnění úplně každý. Proto jsou v programu zařazeny i programy pro děti, studenty nebo seniory. Všichni se mohou do festivalu aktivně zapojit. Lidé si mohou zatančit na všech kolonádách, při pátečních workshopech, na taneční veselici v poštovním dvoře nebo třeba posnídat se soubory na tržní kolonádě za doprovodu lidových muzik na pořadu Snídaně u pramenů. To nejlepší pak nabídnou pořady Svět tančí v Karlovarském městském divadle a gala program ve velkém sále lázeňského hotelu Termál. Yeah.
Stejně jako je festival ozdobou pro Karlovy Vary, tak i Karlovy Vary jsou ozdobou pro festival. Nejenže nabízejí krásnou kulisu, ale také zázemí nezbytné pro organizaci akce takového rozsahu. Na dojmy z festivalu jsme se zeptali i letošních účinkujících. Já vás vítám na Karlovarském folklorním festivalu. Můžu se zeptat, odkud jste k nám přijeli? My jsme přijeli z Chrástu u Plzně. To je u Plzně. A jak se vám v Karlových Varech líbí? No, líbí se nám tu. Je tu dost jídla, je tu dost lidí a to je vlastně všechno, co si může přát. A ty lidi jsou ještě dobře naladěni. A co zajímavého jste zatím viděli? No tak, viděli jsme Becherovu vilu, ta nám přišla hodně zajímavá. A taky tamhle ty fešáky, co jsou do půlky těla slečený. Hi, what's your name? Chris from Novi Zeeland. Rotorua, Novi Zeeland. Do you like the festival? We're loving the festival. Karlovy Vary is a beautiful city. The second time a few of us have been here. We're having a great time, great friends, nice people. Say something to the audience. Everybody, come down and see the show, come down and see the festival. All the different cultures are down here, it's fantastic. Good music, nice colors, great people, you'll have a great time. Dobrý, super. A jak se jmenuje váš soubor? Náš soubor se jmenuje Národopísný soubor Kohoutek. Jste v Karlových Varech poprvé? No, se souborem poprvé, ale jinak si myslím, že se řada z nás tady byla už několikrát. A jak se vám v Karlových Varech na festivalu líbí? No teď musíme říct, že se nám líbí, že jo, když nás takhle zpovídáte, ale když to řekneme, tak určitě nebudeme lhát, líbí se nám to. Odkud jsi? My jsme z Afriky. Opravdu z Afriky? No my jsme z Afriky, ne? My jsme z Afriky, my jsme přímo z Demokratické republiky Kongo. A jak to, že umíš tak výborně česky? Aha. Tak jsem se naučil, moc dobře neumím, jenom trošku. A jak se ti líbí v Karlových Varech? Jo, paráda, tady paráda, super. A mohl bys ještě pozdravit naše návštěvníky, naše diváky? V jaké jazyce? V jaké jazyce? Naše nebo vaše? Tak ve vašem. Mbote nabinovaná Karlovy Vare, to znamená ahoj Karlovy Vare. Právě skončil průvod, jak se vám průvod líbil? Průvod je krásný, prostředí je krásné, máte to tady pěkně upravené všechno, moc se nám tady líbí. A už jste viděli něco zajímavého v Karlových Varech? No, zatím jsme teda jenom tancovali, tak čekáme, že zítra si to tady prohlídneme, aby jsme to všechno zvládli, ale je to moc pěkných věcí. Where are you from? Cook Islands. Cook Islands, what's your name? Nariki Kaidua. Do you like the festival? Yes, I love it. And it's a beautiful city. Thank you. Say something to the audience. Kia ora, I'm from the Cook Island. We're the Akirata dance team. Come and see us perform. Thank you. A můžu poprosit o jméno vašeho folklorního souboru? Náš soubor se jmenuje Skejušan a to podle naše vesničky v Rumunsku, kde se většina nás narodila. A jak se vám líbí na Karlovarském folklorním festivalu? Tady krásně, máme krásné počasí, krásné kroje vidíme, líbí se nám to tady. A když přijdete na poštovní dvůr zítra, tak vám tam učíme i máslo. Lidové tradice, a jestli chcete, tak můžeme vám i zaspívat. Tak. Děvčatko, děvčatko, ej, zrobím blbdy čáčko. Děvčatko, děvčatko. Do příštích let si nelze přát nic víc než stejné nadšení, radost, oblibu u diváků, skvělé výkony zúčastněných souborů a trvající nezištnou pomoc všech partnerů festivalu. Děkujeme.